Láska a sex k sobě patří. Jsou jedni, pro které je láska hlavně sex, ale i tací, kteří sex oddalují až po sňatku. Jako snoubenci Pája a Martin. Ačkoliv spolu chodí už 2 roky, dosud spolu nespali. Tady bude do budoucna předělávaná ložnice. Po svatbě, tam přijde nová manželská postel do těch míst. Až k oltáři máme každý právo říct ne. A to právo si nebudeme podkopávat tím, že by tam vzniklo intimno, které by na nás provázelo. A pak bychom byli, jako když se slepí 2 papíry. Když je slepíte dobře, tak se odtrhnou a vždycky na něčem něco zůstane. Takže já si myslím, že to intimno patří až do manželství. Proto tady tenhle ten způsob zařízení. Ona nesmí na moji, já nesmí na její. Po svatbě bude mít manžel můj, teda postel tady vedle mě. To je, já ji budu mít tady u stěny, ale tam je strašný horko, tak nevím, jestli to vydržím, když tak budu spát vedle, no, a on bude spát tady na té posteli, co se dá dělat. Bez sexu to vydrželi už 2 roky. Jak se to stalo? Páju by dřív něco takového vůbec nenapadlo. Normálně bydlela u rodičů a měla přítele z místního hasičského oddílu. Já si myslím, že jsem si svůj budoucí rodinný život představovala tak, jak byl u nás. Že budu bydlet někde na statku, že budu mít manžela, který bude zarytej hasič. Já budu taky hasička, budem běhat, vychovávat mladý hasiče. Je to všechno jinak, no. Seznámila jsem se s Martinem, začali jsme spolu chodit. 15. jsem chtěl jít prostě na kněze. Nešla jsem na kněze. Byl by to únik z reality, prostě byl by to útěk. Ale já cítím, že právě moje poslání je být tady, fungovat tak, jak funguju, mít takovou rodinu, jaká přijde. Právě u Martina všechno začalo. Od mládí tihl k duchovnímu životu, i když jinak je strojař. Jeho rozhodnutí dodržovat před svatbou celibát se objevilo, když si s předchozími partnerkami moc nerozuměl. Tam byl takový delší vztah, 4 lety asi. Když vám partnerka řekne, že prostě ve vztahu se o Bohu nechce bavit a přitom říká, že je věřící, tak tam nemáte co řešit. To máte vlastně, pak vám zbývá akorát tělesno a běžný rozhovory. Tím pádem ten vztah nemá šanci. Martin hledal víc. Odešel bydlet osaměle na starou faru. A tehdy se objevila Pája. Poprvé vlastně jsme se s Martinem setkali na církevním Silvestru. Tam jsem byla pozvaná od své spolužačky. Já jsem měla jet se svým přítelem, ten si zase k sekerku do nohy, tak nemohl jet. Takže jsem jela sama. No a tam jsem se seznámila s Martinem. Dozvěděla jsem se, že teda on vede ministranty. Tak jsme si povídali jako o tom, on mi doporučil i nějaký hry. Já jsem mu řekla, že vedu mladý hasiče. Tak jsme si povídali jako pracovně takhle. Nic nenasvědčovalo tomu, že jejich vztah bude zvláštní, že budou před svatbou dodržovat extrémní cudnost. Zatím se jen vášnivě zamilovali. Pak jsme si už volali každý den a takhle jednou sedím ve škole, povídám si s Martinem, ukončím hovor a přijde za mnou moje spolužačka už z vysoké školy. Za mě kolem ramena říká, Pájo, ty jsi zamilovaná. A já jsem tak jako přemýšlela, říkám, jo, Eliško, máš pravdu, já jsem zamilovaná, poprvé v životě jsem zamilovaná. Jsme měli společný zájmy a jsme si měli dost o čem povídat, protože jako já jsem nikdy neměla člověka, s kterým bych si mohla povídat jako víc do hloubky, vždycky to bylo hrozně povrchní a s Martinem jsem si mohla prostě popovídat, jak to cítím, jak prostě to vidím já a to. Všichni lidi, kteří byli v mém okolí, kteří se mnou spolupracovali, byli prostě nasměřovaní nějakým způsobem. A Pája byla nasměřovaná jinak. Prostě absolutně vstřícná, opravdová, nehrála si na nic. Při našich setkáních neměla masku. Prostě byla vůči mně upřímná. Nebála se ukázat svoji nedokonalost a nebála se prostě toho, že ona není prostě ta super slečna, úžasná, ale prostě byla prostě svou. Byla to krásná láska, která by probíhala úplně běžně jako 100 000 jiných. Jenže hned na začátku vztahu se oba rozhodli, že udělají něco zvláštního, že spolu až do svatby nebudou mít žádný sex. Kvůli tomu vstoupili do takzvaného společenství čistých srdcí.
Do společenství jsme vstoupili, to bylo vlastně československé setkání mládeže křesťanské na Velehradě, přes 10 000 lidí prostě, jo. Ono se to vyhlásilo, že je ta možnost, že se dá vstoupit. A já jsem říkala, ty Martine, já jsem vždycky tam chtěla vstoupit, ale sama mi to přišlo zbytečný. A on říkal, no, jako jo, a říkám, co kdyby jsme šli spolu, jako prostě partneři. Jo, tak jdem, tak jsme šli. Tenhle prstýnek dostane ten, kdo vstoupí do společenství čistých srdcí. Všichni ti, kdo tam vstoupili, takový mají. Dávají tím najevo, že chtějí vydržet tak, aby sex nechali až po svatbě. Je to pro ně takový znamení, aby si vzpomněli, co všechno slíbili, k čemu se zavázali. Zatímco hasička Pája se rozhodla žít čistou láskou bez sexu, až když potkala Martina. Hudebnice Lída si vybrala tento ideál ještě dřív, než vůbec nějaký vztah nastal. Teprve potom začala chodit s Pavlem. Poprvé, když jsme se seznámili, tak Liduška byla vlastně ještě jakoby holčička, no, když to tak vezmu, protože já jsem poněkud starší než ona a učil jsem v Zušce už v té době, kdy ona tam ještě chodila jako žačka. Po druhý jakoby seznámili, to už byla ve čtvrťáku na konzervatoři a potřebovala doprovodit maturitní koncert svůj, že jo, tady většině. Tak mě zavolala, jestli bych ji nedoprovodil. No, to už holčička nebyla, samozřejmě. A tak jsme spolu hráli. Já jsem až do poslední chvíle jako netušila, že vůbec mezi náma dvěma může něco být, protože jsem si říkala, tak Pavel je o 8 let starší a až vlastně, když jsme spolu chodili asi tak 14 dní, tak mě to teprve jako, že jo, takže asi jo teda. No, to brzo. Já jsem to nevěděl od začátku, že je Liduška v tomhle společenství a byl to teda pro mě šok, teda musím říct. Vůbec jako na začátku toho našeho vztahu to byl šok pro mě skoro všechno, protože já jsem nikdy jako věřící partnerku neměl. No, takže ale jako postupně si takhle zvykám na lecos, ačkoliv teda je to někdy náročné, jo, přece jenom na člověka občas přijde takový myšlenky jako a to. No, ale jo, zase myslím si, že i díky mému vlivu na ní zase jako to nedodržujeme tak přísně, jako že bychom si třeba jako ani nedali pusu nebo se neobjali, nebo jo. Martin, Pája nebo Lída se prostě rozhodli, že se budou cvičit v sebeovládání a v maximální cudnosti a tím, že vylepší svět. Naproti tomu Michal i jeho přítelkyně Hanka na něco takového ani trochu nevěří. Oba vyznávají úplně opačný extrém. Rotníkům v oči bíkáme tvrdé ocely, napřáno a seknu, ke smrti hraje počely, mé oči chtěli vidět, jak zimy skrvavena. Dáme to Jiriník, rozhledná, u nás tady v Hamburku. Tam jsem vlastně už jako malý kluk chodil souložit s slečnama a tak dále, poté, aby to rodiče nevěděli. Mám rád takový klasický nespoutaný, nezávazný sex. Hrát si s tou ženskou prostě, ovládat jí slova. Měl jsem to Spartanek. Do Spartanek je nad 200, no. Přesný číslo vím, přesně i přesný číslo vím, ale nebudu to nějak jako zveličovat zase, jako, ale jako počítám to do dneška. No. Tohle je kino, kde jsem chodila na zkoušky v tancování ze souboru Rado za impuls. Vzali mě vlastně do kategorie, myslím, tehdy doba A, takhle to začalo. Asi to před 4-5 rokama, to jsem se dostala tancování u tyče. No, to začalo to vlastně, já jsem ukončila 7letý vztah, tak potom jsem jela s kamarádkou do zahraničí a řekla jsem si, že to zkusím, buď se postavím k tyčce a zůstanu u toho, budu tancovat, anebo prostě odejdu a zjistím, že na to nemám psychiku.
Do Slovinska jsem jela, pak jsem byla dvakrát asi v Itálii. Bylo to v pohodě. Byla taká malá rodina, jsme byli, no. Po návratu z ciziny do svého rodného Bohumína pokračovala Hanka s profesionálním erotickým tancem v okolních klubech. Přítele si nehledala v práci, ale na internetu. Jsme se začali psát s Michalem, 48 hodin v kuse, no a jsem hned třetí den za ním vlastně jela. My jsme spolu na to skočili, během půl hodiny u něho doma. No a vlastně jezdila jsem tam za ním co druhý víkend, vlastně potom on jel ke mně, byli jsme spolu na Vánoce u něho, u jeho rodičů. Na Silvestra jsme jeli k nám, jsme u sestry, slavit Silvestra, no a koncem ledna vlastně Míša přistihla ke mě tady do Bohumína, to bylo malou bytečku. A doteďka tu spolu bojujeme. Ona mě upozornila na to vlastně, že třeba striptérka, ozví to vlastně profi tanečnice. Já to prostě akceptuju, jo. Víš co, ono je docela příjemný, jako když máš, já nevím, přítelkyni a víš prostě, že je v práci a nějaký v ostatní fréře není ze slova slinta, jo. Tak je to docela někdy zajímavé, jako je to takový příjemný někdy, jo. A víš, že jí máš zatím jenom ty, jako třeba, víš co. Michal a Hanka stihli kompletní seznámení během dvou dnů přes internet a během půl hodiny u Martina v bytě. To Pavel čeká na svatbu s Lídou už rok a půl a ví, že fyzicky se oba seznámí až potom. Ale dokáže to vydržet. Já si Lidušky obecně hodně vážím kvůli tomu, jaké zastává hodnoty. U ní to teda pramení z té víry, ale myslím si, že i obecně ty hodnoty prostě má nastaveny trošku jinak, než je běžný v dnešní společnosti a cítím, že prostě jako osobnost její je tak kladně prostě nabitá. Já si ji vážím za to prostě, jaký je člověk jako celek, jo? To se prostě pozná, jo? I potom podle těch detailů, to už jsou potom jako maličkosti, jo? Třeba jako, že je takový detail, jako že je ráda, když ta rodina se sejde u stolu, jo? Ráda, když prostě se nekouká jenom na televizi, ale udělá se výlet. Tam jde prostě o tu vůli s tím, že já si ji vážím a v životě by mě prostě, jo, nenapadlo ji nějak jako tlačit někam, jo, kam by nechtěla, protože tím bych jednak klesnul sám u sebe a taky bych jí zklamal, jo. Prostě, když má člověk motivaci, tak potom se to dá, ale když ta motivace není, tak to nedokáže nikdo. Pavel se chce zdokonalovat. A Michal nakonec taky. Spoléhá na vlastní invenci. To je taková specialita, no. Taková speciální hračka. Jsem si vlastně nechal vyrobit tenkrát ve sklárnách. Taková zajímavá věc, no. Já tomu říkám slza, no. Takový tvrdlátko to je, víš. Ale jako pro ženský velmi příjemný. Lubrikační gel vezmeš, malinko namažeš, zasuneš a takhle vlastně svým způsobem točíš. A ono to vlastně vevnitř v té pochvě tak lítá těch stran, ono to masíruje tu ženskou, je to hrozně příjemný. Pak je druhý způsob, jak tu ženskou velmi tady tím uspokojit, a to je vlastně, že jdeš vlastně na tom krajíčku klasicky, no lehce vlastně, na tom, přímo na tom kraji, dovnitř ven. Takovouhle blbinu si vymyslíš, když to vezmeš. Ženská je takový ten trenažer, víš? A buď to klepe, nebo to neklepe, buď to je dobrý, nebo není. Pája a Martin mají úplně jiné myšlenky. Teď se chystají na svou svatbu, která bude už za půl roku. Dělají to důkladně. Všechno píšou na nástěnku. Máme tady ke každému měsíci vždycky napsaný, co je potřeba v tom měsíci zařídit.
jak se k tomu postavit, kontaktní osoby po případě. Že je potřeba zařídit šaty, zajít za květinářkou, zajistit restauraci. A tam v podstatě vycházet z určitý takový vnitřní nebo vnější tradice, jaká je v biskupicích ohledně koláčků, protože některé rodiny dávají koláčky už s oznámením, některý ne, jako jo, takže to ještě musíme nějak tak jako doladit, protože my víme, že třeba Pavlínčina strana tam ty koláčky jako vítá a u nás si tím nejsou jisté, jo? Víš co, svatba, mít papír na to, abych mohl s někým žít, tak mi to přijde úplně absurdní. Mít papír na to, jestli můžu s někým žít, jako to je jak povolení nějaký. Podle mě svatba je zbytečnost úplně ve stavu. Michal s Hankou se na svatbu rozhodně nechystají. Spíš přemýšlejí o tom, jak své sexuální zkušenosti ještě vylepšit. Proto v Praze navštívili dámu jménem Julie Poupětová, která provozuje takzvaný sex coaching. Celá podstata koučování je v tom, že v podstatě já těm lidem neradím, co mají dělat. A pomáhám lidem hledat jakoby jejich cestu. A tím pádem oni vlastně nesou zodpovědnost za to, co si vymyslejí sami, co potom udělají. Já mám ten rozptyl opravdu široký, jo, od těch něžných energetických věcí až po BDSM-ko a extrémy. Takže jste to doma jako zkoušela přímo, už to jako řeknu, nebo to praktikujete? Já to nějak jakoby ani neskrývám, jo. Já samozřejmě jakoby k těmhle těm komunitám v Praze patřím, funguju v nich mnoho let. S hodně ženami jsem provozoval třeba anální sex, dejme tomu. Některý si stěžují na bolest, i když opravdu jdu pomalu, něžně, v klídku. Co udělat, aby ta ženská se uvolnila ještě víc? Dobrá finta je vzít teplý ručník a překrýt opravdu jenom tu oblast od kostrče směrem k hrázi. Má to hodně uvolní, zahřeje, uvolní. Jo. A potom třeba aplikovat, potom třeba toho partnera se dotýkat chvíli okolo kostrče, okolo toho vstupu. Fakt si pohrát jako s nějakou masáží, jste kreativní. Takže na to jsou i školy. Martin a Pája si také našli svého koučaře, ovšem z trochu jiné komunity, totiž místního faráře. Ten je v řadě sezení připravuje na vytoužené manželství. Už jsme se dotkli spousty témat. Takový ty témata typu, jak spolu komunikovat, jestli když se spolu pohádáme, se teda máme rádi nebo nemáme rádi, nebo jestli když se spolu pohádáme, že to je prostor, kde se učíme řešit problém, kde se učíme prostě neurážet se, nelitovat se, nacházet jako znovu obnovení něčeho, co se pocuchalo nebo tak. To jsou takový, řekněme, psychologický. Takových bylo X. Já teda nevím, co o tom může vědět pan páter Šebestián, to opravdu nevím, protože manželství je úplně něco asi jiného než jeho teorie, třeba, já nevím. Já se s tím setkávám poměrně jak na běžícím pásu, že za mnou chodí desítky manželů a řeší se mnou i ty nejintimnější jako otázky, problémy, těžkosti a mnohdy ten pozorovatel, který má větší vzorek, má plastičtější vhled do věci, než ta ryze subjektivní zážitkovost v tom jednom případě. První otázka od Šebestiána na úplně první manželský přípravě. Vy se fakt chcete vzít? No, chceme. A chcete se vzít, i když třeba Martin bude mít těžkou autonehodu, bude ochrné a ty už s ním nebudeš moc nikdy spát a nikdy to... A jsem říkal, tyjo, tak to je teda otázka. Úplně mě to zaskočilo na první manželský přípravě, tohle to jako na to se ptát. A on řekl, jako chápeš, ty se v manželském slibu zavazuješ, že s ním, dobrém i ve zlém. Že s ním budeš v dobrém i ve zlém, v nemoci i ve zdraví. A to je ten člověk, který opravdu sex miluje. Každým pohledem svýho těla. Já jsem si kvůli tomu třeba nechal udělat i ve sklárnách přímo pomůcku. Tohle věc. Můžu třeba říct, že tady ta věcička dokáže takový divin se ženou, že studený. To za první je to příjemný, na první dotek ženská samozřejmě je to divný pocit, jo, když s něco sem tohle zajde do ní jako. Máte na to patent? Nemám na to patent, ale je to dobrá věc, že jo. Já si taky říkám, jako pošel jsem to na více jak 10 ženách, tady tu věcičku a dopad jako špičkový. Ženy v podstatě hodně oceňují, když opravdu něco dovnitř klesne a vlastně zatíží to ten čípek, jo, děložní. A sama Betty Docnova udělala pomůcku, která je teda z kovu, je hodně jako těžká. Má vlastně tuhle tu část zhruba takhle širokou, možná o něco maličko užší,
A ten vršek je zase jakoby jemnější nebo menší a opravdu využívá toho, že to zatíží a klesne dolů v leže, třeba partnerka na zádech si to fakt užívá, tím, že je to fakt těžký, jo. Takže tohle to může spoustě lidí jako pomoct právě s tím, že to je fakt těžký. Jo. Měl jsem hodně partnerek sexuálních, takže zkušel jsem opravdu na co. A třeba jsem zjistil, že je hrozně kladný názor mají ženy třeba na sex s ledem, třeba led dovnitř. Takže já si myslím, že ten chlad je docela taky na tom klidný. Jo, ale je tak jako o tom, že každému člověku by hovoje něco jiného. Samozřejmě, ne každý to miluje, no, ne každý. Když prostě máte lidi, kteří jako to zřejmě neskoušejí a vlastně nevědí co, a nebo se jim to jednou třeba s někým nepovedlo, protože u toho ještě něco jiného, tak tam se to dá jakoby nějaký způsobem zpracovávat, jo. Ale jestliže primárně máte bloklej vlastně tok sexuální energie v momentě, kdy je chladnějc, tak to je jako překážka, že přes kterou se nedostane. Já jsem o tom přesvědčený, že to manželství je prostor, kde my se učíme tak jako obyčejně, pokorně, trpělivě, všechny ty disonance, všechny ty obtíže pomalinku tak jako nahlížet, rozmělňovat, očišťovat a že to není jenom o tom, jestli se vy dva máte rádi. Vy pak budete mít děti, máte nějaký přátelé, v práci lidi a všechno. A že vlastně ta vaše existence uprostřed všech těch vztahů a váš úkol je skrze ten váš pevný vztah, a dobrý vztah, doufejme, jo, jako uzdravovat a občišťovat a narovnávat i ty pokřivenosti kolem vás. Farář chce od svých klientů naprostý ideál, jelikož je bývalý horolezec, uspořádal pro ně nevinné cvičení na skále. A Martinovi to hned vnuklo myšlenku, co to vlastně znamená skok do manželství. V mnoha vztahách, které jsou nezdraví, tam prostě, když se člověk dá, prostě když na sebe zapomene, jako kdyby, tak tam dojde k tomu, že ten druhý na něho taky zapomene, jo? To už jsem třeba osobně prožil, jo? A je to docela takový ubíjející. Ale když v podstatě to je takový, že každý zapomene na sebe, tak ten druhý na něho nezapomene tady v tomhle vztahu a to je tak nádherný. To je jak ten pád teďka z tohohle, jo? Prostě je to pád do nejistoty. Já osobně se strašně bojím vejšek. Strašně se bojím vejšek, ale proč to neskusit? Potom mi nabídnu mu ruku a on mě podá tu svoji a dám mi prostě do té dlaně a jdeme spolu. Můžeme se chytnout za ruce, můžeme prostě být spolu. To je tak strašně krásný. Tak pojďte s náma. Paja a Marti nebo i Lída věří, že když před svatbou partnera dokonale poznají čistě duševně a navíc přitom budou dodržovat celibát, ani po svatbě nevznikne žádný problém. Mě položila tuhle otázku sestra. A co když vám to nebude klapat, to si musíte vyzkoušet. A spolužačky a prostě všichni. A já říkám, jo, vážně, no a co když jako nám to teď bude klapat a pak se stejně rozejdem. Bojíš se, že bude po svatbě nějaký problém? Tak já si myslím, že nebude. Já si myslím, že v tomhle problém, já v tom problém nevidím. Myslím si, že člověk, nebo dva lidi, když se mají rádi, tak to prostě není to hlavní. Vždycky jsem měla spořádaný vztah, vždycky jako to bylo v pohodě. Takže si musíte rozumět určitě, že oba dva máte rádi uklízeno a pořádek, než jeden bude dělat bordel a druhý bude uklízet, jako. A že máte nějaké zájmy společné, třeba sledování filmu, jo, spání, sex, hlavně. Asi o tom to je. Kdyby všechno klapalo tak, jak to má, nebo aspoň z většiny. I Hanka a Michal se mají rádi. A jsou to vlastně taky docela spořádaní lidé. Jak to vstávají? To šnídaní. Dívej, co máš. Hanka a Michal rozhodně necítí nejistotu v sexu, ale vyšlo najevo, že mají problém s tím, že spolu moc neumějí mluvit. To jim paradoxně ukázala až sex koučařka. Oni komunikují hodně. Jo, jejich problém je, že se u toho neposlouchají. Takže jsme se snažili pracovat na tom, aby v podstatě byla trošku oboustranější tato komunikace slovní, aby teda byli i posluchači, nejenom řečníci.
Povídat si znamená něco říct a pak počkat, co mi na to řekne ten druhý a poslouchat ho. Jo? Takže je potřeba, abyste dali si v tom vztahu čas na to nejenom mluvit, ale i poslouchat. To je ten čas, který pro vás bude nejcennější. Jako kouč je mojí úlohou je vás dostat k tomu, co chcete. K tomu, co máte rádi. K tomu, co vás baví. A jak to skloubit vlastně v tom vztahu. A zároveň se nedívat na ty chyby, ale dívat se na ty příležitosti. Vlastně my jsme tady diskutovali, ale zjistil jsem vlastně, že vlastně vůbec vlastně náš problém se netýkal ani sexu, že to vezmu. My jsme šli vlastně do klasických ale vlastně, spolu, že jo? Ano, ale zjistím vlastně ten coaching je furt coaching vlastně. Já tvrdím, že nemít problémy je největší problém. Jo? Že když nemáte problémy, tak se nemáte na čem učit a nemůžete se posouvat dál v tom vztahu. Když Michal a Hanka opouštěli sexkoučařku, nebylo vůbec jasné, jestli její vztah založený na sexu vydrží. To u Martina, Páji a Lídy bylo jasné, alespoň jedno. Pokud se jejich vztahy po svatbě rozpadnou a oni se rozvedou, protože si nebudou sexuálně rozumět, bude to jejich farář a zřejmě i oni sami považovat za těžký hřích. Je větší umění lásku najít, nebo ji neztratit. Je to